Hezký den a vítejte na Smartmanii. Tak už i LG má svého zástupce mezi vlajkovými modely pro letošní rok. Tohle je novinka G7 ThinQ. Tento model se na českém trhu začne prodávat na začátku června a nabízí opravdu špičkovou hardwareovou výbavu a atraktivní design a také množství bonusových a nadstandardních funkcí. Pojďme se tedy na něj v tomto preview podívat. Na první pohled vás G7 zaujme elegantním designem a příjemnými rozměry i hmotností. Jedná se samozřejmě o větší telefon, ale díky tenkým rámečkům se bez problémů vejde do ruky a ani ta hmotnost není nějak přehnaná. Potěší také kovový rámeček, záda tady jsou potom skleněná, máme tady Gorilla Glass 5. generace, tohleto ochranné sklíčko kryje i displej, takže se nemusíte bát nějakého výrazného poškrábání. Telefon také rozhodně potěší audiofily, tady máme klasický 3,5 mm výstup pro připojení sluchátek, navíc telefonu nechybí kvalitní audio DAC převodník a také tady podpora pro prostorový zvuk. No a ani to není všechno, G7 má také špičkový hlavní systémový reproduktor, navíc ta záda funguje jako ozvučnice, takže pokud telefon položíte na stůl, tak nám vlastně bude rezonovat právě do té desky stolu, což ještě zlepší tu kvalitu zvuku. No a jak se mi povedlo zjistit, tak také v prodejním balení by neměla chybět jakási kartonová krabička, ze které si právě složíte vlastní boombox, ze kterého se potom bude ten zvuk linout, takže G7 rozhodně bude lákat na kvalitní zvukové zpracování. Takhle přes kameru to asi až tak poznat není, ten zvuk je samozřejmě výrazný a docela čistý, ale když ten telefon držím v ruce, tak opravdu do těch zad jemně vibruje a ten zvuk je tedy hodně úderný a jak jsem tady zmínil, G7 rozhodně audiofily a nadšence do zvukové techniky potěší. Dále tady nechybí odolnost vůči vodě a prachu IP68, takže telefon je kompletně voděodolný a také tady podpora ještě vojenského standardu MIL STD 810G, což je specialita právě většiny vlajkových modelů od LGčka. Máme tady také USB-C konektor s podporou standardu USB 3.1, tedy ten nejnovější. No a také pro autorizaci nebo autentizaci obličeje potom tady nechybí čtečka otisků prstů na zádech a ještě ten telefon můžete skrze přední kamerku odemíkat obličejem, takže nechybí nic, co se u letošních vlajkových modelů sluší. Kdo byl zvyklý na to, že tlačítko Power bylo umístěno tady, například u modelu G6, ten tady mám také k dispozici, tak u G7 už máme tlačítko Power tady na boku pro zapnutí a vypnutí, u G6 tedy ho má bylo schované tady ještě v té čtečce. Když už tady tu G6 mám, tak si je pojďme porovnat. Vidíte, že G7 má o poznání tenčí rámečky, ale také o něco delší tělo. Naopak na šířku je pocitově úplně stejná a potom se také zlepšila tloušťka. A pocitově se mi zkrátka G7 drží v ruce mnohem lépe než G6, byť je tedy ještě trošku vyšší. Tady ještě pohled na zadní stranu. U té rovnou zůstanu vidíte, že tady máme duální fotoaparát. Ten duální fotoaparát už je trendem dnes téměř u všech telefonů, ale přesto LG tady jde na to trošku po svém. Oba dva ty snímače mají 16 megapixelové rozlišení, ten primární, ten je klasický, má světelnost f1.6, takže velmi slušné číslo, bude dobře fotit v horším světle a nechybí optická stabilizace obrazu. Ten druhý člen, ten je širokouhlý, také má tedy 16 megapixelů, světelnost f1.9, ale už bez optické stabilizace obrazu. Teď máme klasický snímač a tady se přepnu potom do toho širokouhlého, kde se právě do záběru vejde podstatně více detailů, takhle na těch objektech to myslím teď bude vidět lépe. Takže ten duální fotoaparát je tady tedy právě z důvodu toho, abyste mohli využívat širokouhlé fotografie. Samozřejmě nechybí tady potom režim také umělé inteligence, kdy se na dané snímané scéně zobrazuje to, co ta optika vlastně vidí nebo detekuje. Vidíte, že když zabíráme město, tak to zabírá právě různé objekty z toho a vypisuje nám to tady na displeji. Nefunguje to na 100%, ale funguje to poměrně dobře a přesně. A co je důležité říci, nejede to online přes služby Google, ale je to přímo technologie LG, která funguje offline a právě díky těm štítkům, které se potom k těm fotografiím přiřazují, je můžete v galerii dále filtrovat. Pojďme tedy na přední stranu. Té dominuje 6,1 palcový IPS displej s rozlišením 1440 na 3120 pixelů, takže tady máme jemnost 564 bodů na palec. Ten obraz je opravdu krásně jemný a i to barevné podání je výborné. No a LG se také pyšní tím, že ten jas má opravdu velmi vysokou svítivost. Při maximální hodnotě je to až 1000 nitů. Samozřejmě můžete si ten jas potom snížit, protože jinak se nám bude celkem dost rychle vybíjet baterka. Ale pokud třeba na přímém sluníčku neuvidíte na displeji tak dobře, tak si stačí nastavit maximální jas a rázem se ta čitelnost podstatně zlepší. Také tady si nelze nevšimnout prvku, který je trendem letošního roku a tím je takovýhle výřez v displeji. Nicméně LG se tak trošku distancuje od toho, že by to měl být právě výřez. Když se podíváte do nabídky nastavení displeje, tak tady ta položka je podobně jako u předchozích modelů označena jako second screen.
Tady to máme nastavené, ale ve výsledku je to opět to samé jako u konkurenčních telefonů, zkrátka výřez v displeji. Tady si dokonce můžete nastavit, nebo respektive si jej vypnout, případně si potom nastavit softwarově tu část displeje, že tam, zda tam má mít nějakou tapetu, což je docela pěkné, tohle to konkurence zatím nenabízí. Případně ten výřez může být klasicky deaktivován a pak se využívá celá ta plocha displeje. No a ještě si tady dokonce můžete nastavit zaoblení těch okrajů, vidíte, že buď můžete mít takovéhle výrazné, anebo takovéhle menší. Operačním systémem je tady Android ve verzi 8.0 Oreo, nad kterým je tradičně navlečeno uživatelské prostředí od LG. To asi není potřeba nějak podrobně představovat. Nabídka nastavení je tady například rozdělena takhle do 4 záložek, mezi kterými se můžete přesouvat. Samozřejmě nechybí podpora různých témat a dalších věcí, na které jsme u uživatelských prostředí zvyklí. Co je třeba zajímavé, tak LG G7 také podporuje technologii MirrorLink, ale dokonce ji podporuje bezdrátově. Zatím to nemáme kde vyzkoušet, ale rozhodně je to velmi zajímavá technologie, kterou motoristé ocení. Na českém trhu se jinak bude prodávat varianta, která má 4 GB RAM a 64 GB interní paměti. Ta je označována jako LG G7 ThinQ tedy. V Americe se potom ještě bude prodávat varianta s označením LG G7 ThinQ Plus, která má 6 GB RAM a 128 GB interní paměti. Kromě amerického trhu bude dostupná ještě v Koreji, ale k nám se nedostane. A stejně tak se u nás neobjeví dual SIM varianta. G7 na českém trhu bude prodávána jenom ve variantě se slotem na jednu SIM kartu a microSD slotem na paměťovou kartu, tedy aspoň v té oficiální distribuci. Jinak microSDčko do toho telefonu narvete až do velikosti 400 GB, takže prostoru pro vaše data budete mít opravdu hodně. No a hnacím motorem, to tady asi nikoho nepřekvapí, je výkonný čip Qualcomm Snapdragon 845, takže se nemusíte bát toho, že by tenhle ten telefon měl nedostatek výkonu na náročné hry nebo aplikace či zpracování videa. Kapacita vestavěného akumulátoru je 3000 mAh, což se přiznám, že mě trošku zklamalo. Tahle ta hodnota nepřijde mi jako úplně ideální, je to podobné jako u Samsungu Galaxy S9 a myslím si, že G7 bude spíše jednodenní telefon a někdy možná i při té vyšší zátěži ta výdrž bude ještě nižší. Naštěstí tady ale máme alespoň podporu rychlého nabíjení Qualcomm Quick Charge 3.0. Na českém trhu se LG G7 ThinQ objeví na začátku června. Doporučená koncová cena zatím ještě stanovena nebyla, ale měla by se pohybovat podle mých informací někde okolo hranice 20 000 korun. Pro srovnání Huawei P20 Pro stojí 21 990 a Galaxy S9 Plus 24 490 v té oficiální české distribuci. No a G7, i když se vyrábí v třech barevných variantách, což je modrá, šedivá a černá, máme tedy k dispozici tu černou, tak na českém trhu se nejprve začne prodávat modrá varianta a později se k ní zřejmě přidají ještě nějaké další barevné, které jsem teďka zmiňoval, ale ještě o tom zatím není rozhodnuto. Takže tolik tedy rychlý první pohled, první dojmy z vlajkového modelu LG G7 ThinQ, novinka, která nabízí opravdu velmi atraktivní design, kvalitní fotoaparát a slušnou hardwareovou výbavu. No a uvidíme, jak to LG nastaví s cenou a jak se jí bude dařit, protože víme, že ty prodeje loňských vlajkových modelů nebo předchozích nebyly úplně ideální, tak G7 by to snad mohla nakopnout.